Tak jo, čau ty lidi, vítám vás u nového videa, které vychází hned po tom, co vyšlo, ale předtím. No, to je jedno, prostě jdeme, je to další video z Minecraftu, jak jistě vidíte. Nejste asi tak blbý, abyste neviděli, že jste Minecraft, že? Prostě. No a dneska si vytěžíme prostě, půjdeme trošku dolů a budeme se snažit, nebo vytěžíme si, abychom mohli mít na krumpáče a hlavně na pec. Potřebujeme si už udělat torčky a všechno možné, no. Takže my už kopeme. To vidíte. Ty chodíš, to je zase normální a ne tohle. A nebože, hned mi to chcípl. Konečně už je to normální. Tak co, já se vám ozvu, až budu dole. Tak jo, jsem zpět a už jsme dole a já to tady trošku vykopu a že už mi za chvíli dojde krumpáč. Takže až mi dojde krumpač, tak půjdeme nahoru, což bude za chvíli. No, právě, a už mi došel. Takže už jdeme nahoru, možná tam musíš také divné zvuky, nevím, co to je. Je něco divného, to je jedno. A jdeme do baráku se udělat pec a různé ty... No prostě si jdeme udělat pec, no. Jako... Nechápu, co na tom řešíme, počkat, co tu máme, kolik jsme toho stak a 19, dobře. Si uděláme pec. Uděláme si jednu pec. A čup. Vezmeme si pár dříví. Tak, šup. Šup, šup. Vezmeme se 48, tohle stačit. Uděláme si takhle raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Dobrý, a uděláme si nějaké sekery. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Uděláme si nějak... No prostě si uděláme nějaké lopaty teda. Uděláme si všechny, co už tady jdou. Šup, no dobrý. Ježmarja, to mi tam kam vyletělo. Co? To ne. Už myslel, že jsem to ztratil. Kdybych se fakt ale moc naštval. Dobrý, my si vezmeme tady pec, abychom mohli tady udělat. Nám pec dáme sem. Takhle sem, ježmarja, musím tady. Dáme tam 19. Takhle a ještě se vezmeme. Vím, že jsem asi pod natopení pod... Tady dáme 64. A jo, natopení potřebuju udělané tyhle břízové. Takhle, na to potřebuji tady. A to hodíme 12. Co hodíme tady 64. Mezitím si tady do druhého dáme různé věci, takže tady si můžeme hodit kameny, vlbosti různé, vezmeme k sobě, šup, tuto ještě hodíme dřevo, tyčky, sem hodíme lopaty, dobrý. Tady máme dřevo,
to máme dost, ale nám nebudeme dát. A tady dáme ty další věci, takže jako sekery a krumpáče. Tak, dobrý, máme to. No a já se vám ozvu, až budeme mít celý stack dřevěného uhlí, takže zatím čau. Tak jo, doufám, že víte co, já vám to takhle řeknu stručně. Nebudeme čekat, až se nám udělá 64 dřevěného uhlí, ale místo toho už to ukončíme. Tak jo, takže pokud se vám tento díl líbil, dejte like, hoďte like, odběr, koment, sdílejte tohle video a čau. Jo, ještě vsuvka. Dejte tomu lajky, hodně lajků, potřebujeme peníze na nové vybavení. Takže